Nadační fond Pravda o vodě má za cíl vrátit českou vodu do správy měst a obcí s tím, že voda bude spravována jako veřejná služba a ne zdroj dolování zisku zahraničních koncernů. Pravda o vodě je tady pro lidi, které zajímá, co se děje s českou vodou, kde končí peníze, které se od lidí vyberou a zda budeme pít čistou vodu anebo budeme řešit nehorázné ceny. Instalace cizinců v české vodě proběhla díky tomu, že lidé neměli informace. Pravda o vodě je tady proto, aby tyto informace dostali, stejně jako web Pravda o vodě a facebooková skupina Voda Litva.